Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch Chat Anarchie. Takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa. No a po asi měsíci je to další video, neptejte se mě, proč jsem natočil celý měsíc, ale já jsem proto měl nějaký důvody, měl jsem skriplenou nohu, pak jsem byl nemocnej, no bylo toho hodně. Ale teď už jdeme zase natáčet, jo? Bude to teďka zase výročí od vzniku mého YouTubeového kanálu, nebo mého prvního videa, takže jo, 1. října. A v tomto videu tohle ještě nebude poděkování a takové věci, tohle bude jak si postavit bunkr u sebe doma. Takže tohle bude velmi naukové video. Takže určitě se to dívejte až do konce, protože vědět, jak si postavit doma bunkr, je velice důležitý. Možná udělám ještě druhý part toho, jak si postavit bunkr, ale bude to trošičku v jiném stylu. To ještě nevím, uvidíme. No a já si myslím, že víte, co to je bunkr, prostě se, když se chcete před něčím chránit nebo něco, tak si postavíte bunkr, no. A my si ho postavíme doma, takže máme tady židle, to bude taková naše jako, jak bych to řekl, základní položka našeho bunkru. A jo, můžeme začít stavit. Takže měli bychom teda ten začátek jako kdyby toho našeho bunkru, takhle to bude vypadat. No a ještě předtím, co si možná si někteří myslíte a víte, co bude nasledovat po tomto, ale ne, ještě nebudeme na to dávat deku, nebudeme to jakože dávat tam střechu a tak. Prvně ještě ten bunkr musíme vybavit, protože pak by se to debilně natáčelo, jako tam bys musel lézt do bunkru. Chápete mě, takže jdeme ho vybavit. Jako vybavení, samozřejmě proti enemákům, proti nepřátelům, musíš vzít střelný zbraně nejvíc. Takže my tady máme nějaký nervky, takže vezmeme nervky. Dobrý, takže tady bychom měli nějaký nervky teda. No a ještě, co budeme muset vzít, tak je nějaká munice, kterou naštěstí tady už mám připravenou. Je tam prostě milion nábojů, jo, takže tu si dáme sem. No a ještě, co budeme muset udělat předtím, než tam dáme tu deku a zakryjeme to, tak bude trošičku, jako aby se nezničili ty židle, tak budeme předtím muset dát jakýsi takový armor. Takže vezmeme polštáře, dáme to předtím. Takže to by tam měli teda nějaký armor před to, aby jako to jen tak neprostřelili ten bunkr, aby byl odolný. A jo, já si myslím, že teďka ještě musíme doplnit něco. Já jsem chtěl říct, že už tam dáme tu střechu z té deky, ale ještě ne. Ještě totiž budeme muset doplnit nějaké věci a hned zjistíte jaké. Takže tohle co, jak se na to tak dívám, tak by to mohlo být úplně všechno na to, aby jsme měli skvělý bunkr. Takže vzal jsem samozřejmě nějaké to jídlo, aby jsme tady měli hlad. Vzal jsem i mého kooperativního parťáka, který by mi když tak pomáhal. A jestli se ptáte, proč jsem vzal ruštinu, ruský slovník, nebo to není slovník, ale prostě ruštinu. Takže kdyby jsme se náhodou, což teda ne, snad, kdyby jsme se chtěli vzdát ruským vojákům, tak budeme aspoň vědět, jak mluvit rusky. Takže tohle se hodně vyplatí, možná nás nechají, propustí nás, chodí do koncentráku, takže jo, já si myslím, že už můžeme položit střechu. Takže
dostanete na tu střechu, ale ještě, protože tady bude vchod. I když budeme tady bránit, jako kdyby animáky, kteří budou chodit z těchto dveří, tak tady musíme dát takhle jako potom výstuž, no ale tam dám teďka už, abyste to viděli, protože budeme muset střílet a na výstuž je hodně potřeba. Jo, takže teďka já si vlezu do bunkru, zadělám za sebou výstuž, doufám, že se tam vlezu. Už se tam pomalu dostávám. Můj spolupracovník mě tady jako opáhá. Tak jo. Myslím, že tady můžu dát tu výstuž. Jak to nestojí? Jo, dobrý. Tak jo. Takže. Je to tady trošičku těsné, ale já si myslím, že to dá vydržet. Tak jo. Jsme v bunkru. A teď si můžeme vzít nervku. Nabít náboj. A může to tady super vystřílet, takže jo, tohle to by bylo asi všechno pro tohle video s bunkrem, jak si postavit bunkr. Určitě to můžete využít. Jestli nemáte tyhle věci, co mám já, tak máte smůlu. Ale já si myslím, že každý člověk má u sebe pandu a německou helmu. Takže jo, tohle z toho je teda vážně všechno. Doufám, že se vám ten tutoriál na to, jak postavit bunkr doma, líbil. Určitě hoďte like, jestli se vám video líbilo. Čím víc lajků, tak tím budu mít větší motivaci na to udělat další díl z tohoto. A jo, jestli ještě nemáte odběr u mě, tak ho tam taky dejte dolů. Jo. Zvoneček, aby vám neuteklo video, teď už natáčím v plný pohodě. No a tohle to je teda vše, takže zdar. Fireball.